Dámy a pánové, vítám vás u dnešního videa. Po dlouhé době jsem zase tady, wow. Omlouvám se za to, že dlouho nevycházela videa, protože já jsem vlastně ten den, co jsem vydal vlastně tohle video, právě poslední video, což bylo úkoly a otázky, tak jsem potom už nenatočil žádný video. Vyšly dva shorty od té doby a já se hrozně omlouvám, že dlouho nevycházela teda žádný videa. Z jakého důvodu to bylo? Byl to důvod, protože jsem teda jel do Chorvatska a poslední den v Chorvatsku jsem onemocněl. Takže hnedka jak jsem přijel z domu, tak jsem byl týden nemocnej a tento týden jsem se snažil užít jako být co nejvíc s mýma kamarádama. Jsou to vůbec mý kamarádi? No každopádně, jsem vám říkal, že musím znova. Každopádně jsem vám říkal, že pokud dáte 100 odběratelů do konce července, tak dám Tomásovi Mystery Box. Bohužel se to nedali, protože jste totální kur... Ale to nevadí, protože já jsem se rozhodl. Samozřejmě já bych byl rád, kdyby se dali těch 100 odběratelů. Takže dej odběr, kámo, dej like. Nevím, co bych měl zase natáčet, to je ten můj jeden z jediných problémů. A říkal jsem si, kámo, víš co, já ten Mystery Box mu i tak dám prostě. I když se to nedali, já to i tak dám, protože já jsem prostě hodný člověk a dám to prostě. Takže ten Mystery Box tady mám. Jsou tam strašný hovna, aby bylo jasno, jsou tam strašný hovna, ale je tam jedna fakt jako nejlepší věc na tom Mystery Boxu, která mě stála fakt jako hodně peněz. Takže tohle co dáme Tomásovi, já mu jdu asi zavolat a potom se vám ozvu, až mu právě zavolám. Volá mi Tomáš. Čau Tome. Hej, já jsem se tě chtěl zeptat, jestli kdy máš jakoby čas. Proč? Protože takhle, já jsem, ty se asi jako úplně na můj kanál nekoukáš, ale já jsem lidem říkal, že pokud dají 100 odběratelů do konce července, tak tobě dám takový Mystery Box. A oni to nedali sice, ale já už jsem si říkal, že na to seru, já už jsem to měl připravený, takže jsem se ti chtěl zeptat, jestli kdy máš jakoby čas, abych ti ho mohl dát, víš co? Kdy máš ty teďka čas? Já mám vždycky, kámo, teďka. Kde bysme to natáčeli? No a celou dobu jsme řešili, kde to budeme natáčet. Bylo to dlouhý, takže jsem se rozhodl, že vám to tady dávat nebudu. Co to má, jsme se domluvili, kde to budeme právě natáčet. A my můžeme jít k Tomásovi, mu to právě dát. Dámy a pánové, jsem tady. A mám tady teda ten Mystery Box, už jdu. S Tomásem už jsme se domluvili. A já mu to jdu dát. Již dobrý den. Hello there. Tak máme tady Tomáse. Tady máš ten dobrý Mystery Box. Ty si ho rozbalil ve videu? Nevím, uvidím. Ale to by bylo dobrý natočit. No, tak. Můžeme. No tak jo, okej. Tak. Otevři si to na video, ať mám peníze, co? Takže, hej, co tam hrozný hovna, jo? Já nevím, co říct, fakt. Počkej, to ješ. Jo, a víš co? Můžeš si to otevřít. To jsi jako kupoval kde? OK. Nevím, jestli to úplně budu používat pro tvé informaci. Ty to... víš, kterou mám používat. Já vím. Uvidím, zkusím ji, protože už... Tohle je moje třetí. Třetí, ty už máš tři myši. Protože jednu mám, jako tu svoji hlavní. No. Mám z té soutěže. No. A tohle je moje třetí. Z Mystery Boxu. Jo. Co o tom strašný hovna, no to kámo, víš co můžeš s ním dělat? Můžu? No. Jo, já ti to ukážu, jo? Ne, to je toto, co měla Klara. Já jsem, je to máj. Dámy a pánové, tohle je to, tak je konec videa. Hello. Doufám, že se vám líbilo, pokud vám dejte like, odběr a my jdeme s vás natáčet další video z Fortniteu. Oh my god, bro. Oh, hell no. Tak se mějte, nice. Ahoj. Ale tentokrát už mě tam jde slyšet, takže si to užívejte. Tak jo, mějte se, zatím, čau. Čau. Když řeknu výpečky, vy na to sezelím, výpečky, sezelím, vypadám jak vypadám a už se asi nezměním, výpečky, sezelím, když řeknu výpečky, vy na to sezelím, všichni výpečky, sezelím, vypadám jak vypadám a už se asi nezměním, výpečky.